Tak a já bych teďka chtěl vlastně, aby jsme si jeden takový příběh o naději poslechli, s tím, že to bude zase formou rozhovoru. A když jsem poznal jednoho člověka, který se jmenoval a jmenuje se stále Karel Vrána. Myslím si, že to je velmi zajímavý člověk, zajímavá bytost. Takže Karle, prosím, přelétni sem. Vítej. A když vlastně Danda končil tím řetězcem lidských příběhů a příběhů o naději, tak vlastně jsem právě si vzpomněl na Karla, protože Pán Bůh ho taky přivedl k sobě takovým zvláštním způsobem. A zároveň to, za co se taky modlím a co mi hrozně leží na srdci, jako kazateli, jako teda celocirkevnímu pracovníkovi, že já někdy taky ztrácím jako víru v moc evangelia. Víte, kdy se mi to děje? Když hřeším nebo když dělám nějaké špatné věci a pak když se lidi dlouho neobrací. Jsem si uvědomil, že v našem sboru jsme dlouho neprožili, nebo že prožíváme jenom taky kapičky. Jsem tam někdo uvěří. Ale tak se modlím, Pane Bože, jestli to neuvidím dlouhou dobu, tak prostě je to špatný. Tak ztratím tu víru v moc evangelia. Tak myslím si, že pro sbory je tohleto pro nás věřící ohromným, já bych řekl, takým stimulem a motorem, kdy skutečně věříme, že to je pravda, když lidi se obrací. A tak vím, že i Karel byl požehnáním a i skrz něj uvěřil lidi, ale sám Karel vlastně prošel takovou zajímavou životní poutí. Takže já se tě zeptám, první věc, taková klasická je, kdybys nám něco pověděl o své rodině. Tak přeju vám všem pěkný večer. Já pocházím z nevěřící rodiny a mám jednoho taťku, jednu mamku. A to dneska už není tak běžné. Ale mám ještě jednoho mladšího sourozence, jmenuje se Tomáš. A pak ještě dva nevlastní, s kterými jsem nevyrůstal a poznal jsem je až někdy v 8 letech. A já jsem neměl úplně jednoduché dětství. Když mi bylo asi 8 let, tak jsem začal vnímat, že se děje něco u nás doma, že moji rodiče mají nějaký velký problém, protože se o mě a o mladšího bratra přestali starat. Bratr je o 2 roky mladší, mu v tu dobu bylo 6, takže jsem trošičku suploval tohle z tu roli. A bylo to velmi těžké. Já jsem v těch 8 letech začal trávit hodně času na ulici. Nezažil jsem to, že by se rodiče se mnou nějak učili doma, takže po škole, když skončila škola, tak jsem praštil s taškou a šel jsem ven. Nás tam na té ulici bylo více, bylo nás něco kolem 20. A v té době tam bylo víc takových rodin, které se začaly trošičku rozpadat a přestaly fungovat. A já jsem začal vidět takovou beznaději. Začal jsem vidět to, že to prostě nemůže dobře skončit. A tak když jsem někdy v 10 letech prožil takovou věc, že jsem byl doma večer, máma nám řekla, že jde nakoupit a vrátila se za 2 dny, úplně bez koruny, my jsme 2 dny neměli pomalu co jíst. Tak jsem fakt viděl, že je hodně zlé. A to byl první okamžik, kdy jsem přemýšlel o tom, že odejdu z domu. A byly to chvíle, kdy jsem ještě moc asi nevěděl o životě, ale velmi dobře jsem vnímal, že jsem o něco přišel. Něco, co v životě člověk potřebuje. V těch 10 letech, kdy jsem poprvé přemýšlel o tom, že odejdu z domu, jsem zároveň začal přemýšlet o tom, jestli existuje nějaké řešení. Já jsem žil trošičku jinak než moji kamarádi v partě. Většinou, když u nás nebylo co jíst, tak jsem to řešil tak, že jsem si začal hledat nějakou práci. Pomáhal jsem třeba trhovcům s uklízením zboží na trhu. Nebo jsem později dělal kamelota
někdy ve 12, kdy jsem stával ve 4 ráno a o 8 jsem šel do školy a pak, když skončila škola, tak jsem šel doprodat poslední noviny. Většinou za ty peníze jsem si kupoval hlavně jídlo a nebo jsem roznášel letáky. V těch 12 letech jsem začínal ten svět vnímat trošičku jinak. Začal jsem vnímat, že ten můj život může skončit hodně, hodně blbě. Moji kamarádi v té době začali brát toulen, začali krást, začali si žít svým vlastním životem, přestali chodit do školy. V kolika letech? Bylo mi 12. A začali kouřit, pít, prostě to vůbec nikam nevedlo. A já jsem si v tu chvíli uvědomil, že nechci skončit jako moje rodiče. Že nechci skončit jako moji kamarádi. Že musím něco se svým životem udělat. A v těch 13 letech to byl ten zlomový rok, kdy to se mnou šlo z kopce i ve škole. Měl jsem fakt špatné známky a propadal jsem z matematiky. A to opravdu vypadalo, že to je prostě úplně můj konec, že nedělám ani základní školu a prostě, že už to nebude mít dál smysl. Protože jsem viděl, že když nebudu mít školu, tak si nevydělám žádný peníze a v podstatě skončím jako moje rodiče. A v tom roce, bylo to v roce 97, se zlomil celý můj život. Já jsem začal přemýšlet o svém životě jinak. Neměl jsem kolem sebe žádné přátelé, neměl jsem kolem sebe nikoho, kdo by mi řekl, jak to mám udělat, a neznal jsem Boha. Byl jsem z nevěřící rodiny, kde jsme o Bohu neslyšeli a nemluvili. A moji rodiče často pámovali, pili a neměli jsme s bratrem žádný nějaký příbuzenstvo, které by se o nás mohlo postarat. Takže to dětství, které jsem prožil ve Frýdku Místku, tak nebylo jednoduché. A s rodiči to šlo z kopce a z kopce. No a vidět 13 let je takováhle situace. A v Bohu prostě absolutně nulová informace. Navíc... A teďka, jak jsi teda jako dozvěděl poprvé nějaké poselství, že existuje Ježíš? Bylo to v tom roce 97. A bylo to ve chvíli, kdy byl červen. Já jsem propadal z matematiky a věděl jsem, že už mi čeká jenom reparát a že to bude moje poslední asi možnost něco dělat, něco změnit v mém životě. A bylo to tak, že v tom týdnu, kdy jsem dělal ten reparát, tak jsem se potkal na sídlišti u nás, u našeho baráku, s křesťany z CBčka. S lidmi, kteří tam dělali evangelizaci, kteří tam mluvili o Bohu, kteří tam zpívali a byli radostní. Mě v tu chvíli vůbec nebylo do smíchu, protože jsem se soustředil hlavně na to, abych to nějakým způsobem zvládnul a mohl pokračovat ve škole. Ale v tu chvíli, kdy za mnou přišel můj mladší bratr a říká, hele Karla, tam venku jsou nějaký lidi, hrají se tam hry, zpívá se tam, zítra to tam bude zase, hele, pojď tam se mnou. Tak mě to hrozně nadchlo a chtěl jsem se s těma lidma setkat. A když jsem tam přišel, tak jsem viděl, že to jsou úplně jiní lidé, než ti moji kamarádi z mojí party. Byli to lidé, kteří najednou měli o mě zájem. Byli to lidé, od kterých jsem poprvé slyšel, že je tady někdo, kdo o mě stojí a kdo mě miluje. A tady bych se zastavil, jak může kluk ve 13 letech pochopit tak abstraktní myšlenku, že je tady někdo, koho nevidí, nemůže se na něj šáhnout. To je jako dost složitý, jako tohleto jako nějak chytit. Já myslím, že to bylo dané tím, že jsem ztratil pojem o lásce. Že během těch 5 let, do těch 8, do těch 13, jsem vlastně nevěděl, co to je láska. A to ti nevadilo, že z toho nikoho nikdy vlastně neviděl? Protože mluvili, předpokládám, o Ježíši.
A nevadilo, protože já jsem to nějak viděl v nich, že oni tím žili. To, z čeho oni měli radost, to bylo tohle. Takže 13letý kluk byl v podstatě schopen to základní chytit. Jo, já myslím, že to bylo to rozhodující. Dalo by se, že se ho viděl vlastně v lidech Ježíše. Rozhodně, jo. Teďka by to vlastně ten příběh měl pokračovat, že Karel jako teda uvěřil a tak, jenže pak se stala ještě další věc, která z mýho pohledu je naprosto šílená, že vlastně Karel se dostal do dětského domova, tak jakoby, co jsem slyšel o dětských domovech, tak je to prostě drsný prostředí, tak jenom velmi v krátkosti, kdyby si řekl prostě z takovýhle, jak to bylo vlastně. Já jsem vlastně v tom 97. roce začal potom chodit hned do dorostu. A mě hodně... Takže na základě té evangelizace se pak dostal do dorostu. A celý rok jsem přemýšlel nad tím, jak řešit tu situaci doma. Protože já jsem teda udělal tenhle pana a pokračoval jsem jí ve škole. Všechno dopadlo dobře. A já jsem v tom 98. roce, když přišel červen, končil, tak já jsem byl jednou na ulici a procházel jsem kolem úřadu sociální péče. A mě tak nějak napadlo, ale já věřím, že prostě v tuhle chvíli už se mnou dávno jednal Bůh, že už dávno tyhle ty věci, že jsem dokázal nějakým způsobem přijmout, že on existuje a že on je ten, který mi může v téhle situaci pomoci. Byť jsem nebyl ještě věřící, já jsem přijmul Krista až 15. Tak když jsem procházel tam toho úřadu, tak mě napadlo, že by mi tam mohli pomoct. Tak jsem tam pověděl ten svůj příběh, jak to chodí u nás doma a moc mi nevěřil. Trvalo to celé léto. Celé léto naše ta sociální pracovnice dospěla k tomu, že ta situace v naší rodině je opravdu vážná, že je potřeba to nějakým způsobem řešit. A jedna z těch možností bylo, že bych odešel do dětského domova. Já jsem o této možnosti už věděl na začátku, ale byla to úplně ta poslední možnost. Tak když jsem stál před tou soudkyní, která se mě pozvala k výslechu, tak v tu chvíli se mě zeptala, jestli opravdu chci jít do dětského domova, nebo jestli chci zůstat u rodičů. Pro mě to bylo trochu překvapivá otázka, protože ta situace u nás doma nebyla dobrá. Ale nicméně jsem se v tu chvíli, když jsem ještě nebyl věřící, tak jsem se modlil a prosil jsem Pána Boha za to, jestli mám jít do toho dětského domova, tak aby v tom dětském domově byl aspoň jeden jediný křesťan, s kterým budu mít další vztah a budu moct více lidí poznávat Boha. V tom 98. roce v září, 20. září, když mi policie ze sociální pracovníci odváděla do toho dětského domova, to bylo, tak jsem dva dny na to přišel, že ten křesťan tam opravdu byl a že to byl jeden z vychovatelů, s kterým jsem potom mohl projít tím dětským domovem. Nebylo to vůbec jednoduché, protože ty první dva měsíce jsem vlastně nikam nesměl. Mě byla obrovská muka, že jsem vynechal diagnostický ústav, kde se normálně chodí, když soud potvrdí, až se tady prvé do diagnostického ústavu, to mě minulo. A za to jsem byl strašně moc vděčný. Dva měsíce jsem sice nesměl s nikým mluvit, místku ani z rodiny, nedostal jsem žádné dopisy, jediné, co jsem znal, byla trasa ze školy do toho dětského domova a opačně. A ty první dva měsíce byly hodně krušné, protože tam jsem se seznamoval s těma věcmi. Když jsem tam přišel, tak jsem nafasoval oblečení s číslem 2, to se připadalo někde ve vězení. To bylo takové nepříjemné, ale bylo to důležité, protože nás tam bylo celkem 60. Takže jsem byl na skupině, kde nás bylo 15 dětí a tam jsme měli 3 vychovatele. Čehož ani jeden teda nebyl ten věřící, on byl na jiné skupině. Ale ty první zážitky z těch prvních dnů, kdy přijeli třeba s introu kluci, tak první nakládečka, to jenom aby bylo jasno, že některé věci se prostě neříkají a některé věci, které oni řeknou, abychom dělali, tak se dělat museli. Takže první taková zkušenost s takovou drsnou skupinou lidí, kteří tam byli,
tři let, tak to zase bylo takové dost pozbuzující, že těmhle dneska můžu něco dát, že jsme můžu trávit čas a být s nimi. Teďka jsi vlastně teda tady po těch všech zkušenostech, jsi říkal, že jsi ještě nebyl věřící, tak kdyby jsi nám teďka mohl obrácený, tak stručně říct, kdy teda došlo k tomu rozhodnutí. Protože pak už jsi asi mohl začít chodit do dorostu. Jo, bylo to až po těch, asi skoro po půl roce. Jsi tam uvěřil? Ne, po půl roce jsem mohl začít chodit zpátky. Jasně, a jak jsi teda potom došel k tomu bodu obratu? A došlo to pomocí toho vychovatele. On byl adventista. Ale to byl člověk, kterému nezáleželo na tom, jestli půjdu do CBD nebo adventistu. On to opravdu bral vírou. A tenhle člověk, první člověk, který mi ukázoval Bibli, já jsem s ním mohl číst Bibli, nekladl důraz na nic jiného, než na Ježíše Krista a na to, že zemřel za naše hříchy. On mě vzal potom na jednu akci, která se jmenovala Pathfinder. To bylo něco podobného, jako mají katolíci, Scout, tak adventisté mají Pathfinder. A on mě poprosil, abych tam něco řekl o tom dorostu, o tom, co už vím o Bohu a tak. Já jsem mu řekl, že nejsem věřící, že teda jako říkat, že toho moc nevím a že teda asi nejsem úplně ta vhodná osoba, která by tam něco měla říkat. A přesto říkal, hele, když tě něco napadne, tak to prostě tam můžeš povědět. A tak tři dny před tou akcí, jsem si vzpomínal na to, co mi říkali vedoucí k dorostu, co se takhle, jak se takhle slovo nebo něco připravuje, že se čte Bible, kterou jsem jim neměl a moc jsem ji nečet, když už jsem měl tu příležitost, takže tahle možnost byla mimo. Tak říkala, ať se zkusím za to modlit. Tak jsem se za to modlil a začal mi přicházet na to myšlenky, které jsem začal dávat na papír, napsal jsem jedno až tak. Bylo to úžasné, já jsem začal psát o hříchu. Začal jsem psát o tom, co hřích udělá s člověkem. A kde je vlastně ta naděje, kde, o co se člověk může opřít. A já jsem na základě, je to trochu divný, a na základě toho, co jsem napsal, tak jsem uvěřil. Který kazatel uvěřil před vlastně kázání, takže se takhle vystává. Dneska budu kázat taky hned. No, potom jsme jeli na tu akci a to bylo taky vtipný, protože on mi neřekl, že tam bude 200 lidí. Takže když jsem tam stál, jsem měl před sebou takovou velkou bednu, tak jsem tam stál, jsem se klepal. A to už jsem byl věřící. To už jsem byl věřící. Takže to bylo dobrý. Už jsem byl i po zkříšení, mám takový pocit. Takže to bylo fakt šílený tam před těma lidma stát a teď najednou jsem měl něco říkat podobně jako dneska asi. A teďkom, když jsem to začal říkat, tak jsem se modlil za to, aby prostě přišel nějaký pokoj. A tam další zkušenost s Pánem Bohem. Že fakt v okamžiku, kdy jsem, kdy oni tam listovali a hledali nějaký verš, tak já jsem přijal takový pokoj. A pak jsem se schoval za tu bedu, protože už jsem klepal jenom oni. A prožil jsem opravdu krásný čas s Pánem Bohem. A vlastně celým tím dětským dovolem jsem mohl proplouvit bez toho, když vydala školu a mohl se prožít opravdu takový jeho napřirozený zásah takhle věku. Vidíte, že vlastně všechny ty svědectví, kdybychom tady každý říkali to své obrácení, tak bude trošku jiné. Prostě na tom neexistuje nějaká šablona, ale to, kdo tam hraje tu střední roli, je Ježíš a zase nějaký lidi. A zároveň mě fascinuje právě na tom příběhu, že v 13 letech člověk s takovou zkušeností ulice a potom dětského domova, tak prostě se může setkat s Ježíšem. Že možná i to je někdy náš problém naší církve, že střední vrstvy nebo vyšší vrstvy, a tak jak to těm lidem přesně všechno vysvětlit. A to je potřeba, ale prostě Pán Bůh je tady na tímhleti. Já se zeptám úplně na poslední otázku. Jenom pro, abyste viděli, já potom vlastně Karel byl taky v Kolíně, vlastně pak se pracoval, to byla Hyundai? TPC. Ještě na nějaký lince, ale vlastně začali pracovat v kolínský mládeži a tam skrz jeho službu přišli některý lidi do mládeže, do sboru, uvěřili. A potom vlastně ta současná době Karel je vikář. Misijní pracovník v Chotěboře. Takže je to vlastně i zázrak, že teďka vlastně z takového příběhu teďka je Karel vlastně i plnočasový pracovník
misijní v Otěboři a má manželku a jedno dítě. A já se tě teďka zeptám úplně na poslední otázku. Potom, když se teďka díváš zpátky na tenhle ten v podstatě přirozený příběh, co pro tebe znamená, když se řekne dotknout se, úplně konkrétně dotknout se naděje? Teďka se ti vrátí ten příběh života, který začínal takhle drsně, který pošel přes to, že jsi teďka misijní pracovník, že jste Pán Bůh zavolali do této služby. Co to znamená dotknout se naděje? Myslím, že by to mohlo vystihnout, že dotknout se naděje pro mě znamená utřít slzy a otevřít oči. Myslím si, že je to nový začátek, do kterého se člověk může každý den ponořit. Myslím si, že to je něco, co je nekončící. Že Mark Twain, tento krásně jednou vystihl, je to i každému dní šance, aby se mohlo stát to nejlepší dnem ve tvém životě. A bych to možná trochu poupravil, dej Bohu šanci každý den, aby mohl z toho dne dělat ten nejlepší den ve tvém životě. Já jsem mohl prožít obrovské odpuštění s mými rodiči. Jsem vlastně ještě neřekl. Dneska mám úžasný vztah s mými rodiči. To byl největší zážitek, kdy já jsem po té, co jsem byl v tom dětském domově a dojížděl jsem do Frýdku na ten dorost a pak mládež, tak jsem po půl roce navštívil rodiče, ku podivu mě pustili domů a takhle jsem za nima jezdil 4 roky a každý pátek jsem tam hodinu s nima seděl a koukali jsme na televizi a nikdo nic neřekl. Bylo to takhle každý pátek a já jsem se vždycky modlil za to, aby ten vztah mezi námi se mohl změnit, aby jsme znovu mohli být rodiny. Bůh po 4 letech toto způsobil. Když jsem odcházel z dětského domova a šel jsem pracovat do Olomouce, tak jsme s rodiči se mohli sednout a vzájemně si odpustit. Byť nejsou věřící, ani dodnes, tak Bůh ze 4 roky toto proměnil. A já dneska, můj otec je 20 km dál, teď u mojí vlastní sestry, asi si tam povídá. A moje mamka, ta se tam navštíví církev, a když jsem s ní, jak se s ní modlí, a bojujem, to je blíž Pánu Bohu. Já bych si moc přál. A věřím tomu, a mám tu naději, že Bůh nejenom, že zachránil mě, že možná pomohl pár lidem, s kterýma jsem se setkal v Kolíně, v Olomouci, nebo teď chodí moři, ale že může přidat k sobě i své rodiče, nebo moje rodiče, který, nevím, jestli se teď někdo věnuje na tým místě, kde jsou. Takže to pro mě znamená dotknout se naděje. Díky Karle za tenhle příběh i za to, že to, co jsme mohli skrz Karla slyšet, tak to bylo pro mě skutečně dotyky naděje. Díky za to, co jsi říkal, za tvůj otevřenost.